Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Kriminální drama, v níž se náhodný svědek vraždy pouští do pátrání. Výjimečnou filmovou poetickou baladu režiséra Štefana Uhera. Nebo komedii o věčných válkách mezi muži a ženami. Noc klavíristy, Javor a Juliana a Kudy kam? V sobotu večer na CS Filmu. Hlasujte na csfilm.joj.cz.